Vítáme vás u dalšího vysílání z Hoštecké radnice. To má pořadové číslo 399. Dnešní vysílání zahájíme krátkými zprávami. První, kam nahlédneme, je základní škola v Hošce. I zde se připojili ke Světovému dni země. V tento den se žáci věnovali úklidu okolo školy, hošteckého sportareálu a úklid proběhl i okolo obrtky. Žáci druhého stupně vyrazili v druhé půlce dne na výlety. 7. a 8. třída jela na Julčín na exkurzi bioplynové kotelny a žáci 6. a 9. třídy navštívili Malešovskou farmu. Žáci malého stupně věnovali první dvě vyučovací hodiny pokusům na téma voda, oheň, recyklace, čistící prostředky a výroba ručního papíru. Nejdřív jsme si připravili kádinku s octem a párátko. Párátko jsme na konci trošku ustřihli, aby se s ním dalo psát a namočili jsme to do octa. Pak jsme si vzali papír a napsali jsme na to něco. Zapálili jsme svíčku a na to jsme vypalovali a mělo by nám tam vyjít to, co jsme tam napsali. A Eliška napsala PS a vyšlo jí to pomocí té svíčky. A tady jsou naši kluci, kteří to nezvládli a chytli jim papír. Tak uhasi. Dělali jsme, že paní učitelka nám rozdala černý papíry a napsali jsme si, jaký to jsou vody, 4. A pak jsme tam dělali tečky a uvidíme, jestli v těch vodách jsou minerály nebo ne. V neděli 14. dubna uspořádalo myslivecké sdružení Družba Hoštka další ze svých brigád, ve kterých se věnují úklidu černých skládek v katastru města Hoštky a okolí. Na brigádě se sešlo 11 členů tohoto sdružení a celkem nazbírali 7 tun odpadů. Bohužel, mnozí lidé se v odhazování odpadů nechtějí zlepšit a v přírodě se najdou neuvěřitelné věci. Poděkování patří všem členům mysliveckého sdružení, kteří se této brigády zúčastnili. Krátce vás také pozveme na oslavu narozenin dvou jubilantek. První vás veme k paní Mileně Solničkové, ta oslavila 11. dubna své 75. narozeniny. Takhle za mě, no. Všechno nejde jiné. Ježíš, tak to jsi teda hodná. No. A jménem celého zastupitelstva rady a všech ostatních. Štěstí, já. Zdraví, dlouhá léta. Hlavně tobě. No. Protože spolu, ty seš mladá ještě, ty ještě no, tam užiješ. A tady nějakou maličkost. Ježiši, tak děkuji moc, no. Děkuji. Vlastně to zdědou. No to jo, teda. Druhá oslavenkyně, za kterou dnes zajdeme, je paní Jana Vránová. Ta dne 23. dubna oslavila 83. narozeniny. Takže všechno nejlepší, hlavně hodně štěstí, hodně zdraví. Tady přání od nás, od zastupitelů. A děkuji. Tady malý balíček, to vám asi zrovna někam položit. Kam chcete ho položit? Oběma jubilantkám přejeme ještě hodně zdraví a štěstí. Následují jubilanté měsíce května. 11. května oslaví paní Marie Machová z Hoštky 87 let. 84 let bude paní Nině Bilienkové z Kochovic, ta své narozeniny slaví 13. května. 15. května se narodil pan Vlastimil Šotola z Velešic, bude mít 82 let. 70 let bude Karlu Pirončíkovi z Hoštky, a to 21. května. 24. května oslaví narozeniny pan Josef Abert z Kochovic, bude mu 89 let. A posledním květnovým jubilantem je pan Stanislav Novák z Kochovic. 30. května oslaví 88. narozeniny. Všem květnovým jubilantům přejeme hodně štěstí, zdraví a pohody do dalších let. Nyní vyrazíme společně s mateřskou školou navštívit hošteckou firmu Chvalis. Dnešní den jsme se vypravili s dětmi z předškolní třídy do firmy Chvalis. Je to místní firma, předem jsme se objednali a už se tam moc těšíme. Byl to projekt Naše město a různá povolání, takže jsme navštívili také městský úřad, kde nás paní Podpěrová seznámila s historií Hoštky a pak jsme se i nahoře u pana starosty a technika Aleše Millera dozvěděli něco nového, co bude v Hošce postaveno příští rok. Nevím, jestli to není tajemství, ale děti se na to moc těší. Děkujeme všem, kteří se nám věnovali, protože bych byla moc ráda, aby děti o Hošce věděli co nejvíc a aby měli rádi. Tak, a koho tatínek nebo maminka tady pracují? Tady Jáše. On to řekne sám Alice, vy? Moji. Tvoje, tak maminka jsme dneska viděli. Tu není, protože je tady ledové. No. Maminka tu není a tatínek? Vrátí se. Je tamhle přímo vy? Tak, no. Dobře. Je to ale. Tady ta myslíte si děti, že byste unesli tu krabici? Koupeme si dokola, hezky tak. Jinou páku, jak to zmáčka.
a takhle jednou rukou to celý zvedne. Nedali potom tak. A už to leze nahoru. A ten nejsilnější to může vzít a může za to táhnout. Já jsem to. Kdo chce? Jo. Tak, a jde. Jo. Jako hustý. Tak až zpátky vás musím vyštít. A pak se trefí do hadru. Ano! Super. Tak. Super. Než se něco vyrobí, tak si to tady takhle v počítači nejdřív vyzkoušíme, jestli vůbec to bude vyrobit a jak to bude fungovat. Takhle si s tím můžeme zatočit, aby jsme si to prohlídli, vyzkoušeli, jestli někde něco do něčeho nenarazí. Potom z toho uděláme takový ale ty. Ale vidíš. Děláme z toho potom výkresy a potom na dílně podle tohoto kluci vyrobějí. Teď se nám nějak tady tu ruku má nějakou nebo takhle dáme jednu nohu, takhle dáme druhou nohu, takhle umí zatočit. Ještě brejle, no on nemá ani oči. To je nějaký divný panáček teda. Tak mu dáme ještě nějaké ruce pryč. Nyní vás zveme opět takzvaně k sousedům. První, kam dnes zavítáme, je obec Chcebus. Zde jsme navštívili kostel Petra a Pavla, který jako jeden z prvních kostelů v kraji Mělnickém náležel již v roce 993 pod pravomoc benediktínského kláštera v Praze v Břevnově. Město Štětí v rámci Mezinárodního dne památek a historických sídel pozvalo všechny zájemce na jeho prohlídku. Nacházíme se teďka na Chcebuzi u kostela, ale to určitě není jediná památka, která byla v rámci tohoto dne ve Štětí zpřístupněna, takže se zeptáme pana Radka Kulhánka, kam všude se lidé mohli podívat. Tak dneska samozřejmě jsme otevřeli největší památku, kterou máme ve Štětí, a to je kostel svatého Šimona a Judy, který byl dopoledního dňa otevřen, ale spíše pro návštěvy ze škol. No, takže jsme pořádali v rámci Dne země navíc, jsme pořádali prostě prohlídku staré části města, která už neexistuje, ale s výkladem o historii města, jak město vypadalo. A při této příležitosti jsme zavítali do kostela, kde nám pan farář řekl o historii kostela Štětského a proběhla tam krátká ukázka varhanního koncertu. Průvodcem byl farář otec Anselm. Dnešní den je otevřen Chcebuzský kostel, je to v blízkosti Mezinárodního dne památek a historických sídel, který je tedy 18. dubna. My to konáme o den později právě u příležitosti toho, že v pátek mají lidi více volna a tedy návštěvnost může být vyšší. Tento kostel jsme tedy otevřeli tento rok u této příležitosti poprvé a jezdí sem tedy autobus teď odpoledne každou hodinu. Otevíráme tento kostel, který je podle návrhu Kriana Ignáce Dietzenhofera postaven v roku 1784. Vymalován věhlasným freskařem Josefem Kramolínem. Myslíme si, že je dobře, aby lidé k této památce získali určitý vztah. Určitý vztah i proto, že tato památka je v současném době v havarijním stavu a nutně potřebuje naši podporu a opravu. A na záběrech teďka vidíme teda jak interiér kostela, tak i varhany a zpěváka. Kdo nám tady hraje a zpívá? Tak na tento den jsme pozvali varhaníka Miloslava Šimka a zpěváka Jakuba Koše. Návštěvníci byli seznámeni s historií kostela. Pohovořeno bylo i o hlavním oltáři, čtyřbočních oltářích, freskách, varhanech i zvonech, které byly zavěšeny ve věži. První ze zvonů ulil známý zvonař Brixis Cimperka roku 1566 a druhý větší zvon pocházel z roku 1610. Město Štětí při této příležitosti zajistilo kyvadlovou dopravu Štětí Chcebus. Návštěvnost byla asi 80 lidí. Ti všichni odcházeli spokojeni a obohaceni o nevšední zážitek. Panis Magnus,
pro vás máme blok pozvánek. V sobotu 11. května vás veme na ranč Ježkův mlýn do Hoštky. V 11 hodin se tu sejdou koňáci, uvidíte různé soutěže, čeká na vás občerstvení a večer pohodová hudba skupiny Kliďánko. Další pozvánka je fotbalová, a to na zápasy TJ Sokol Hoštka. Ve středu 1. května změří své síly starší žáci, utkání začíná v 10 hodin a budeme hrát s týmem z Rovného. Odpoledne v 17 hodin budou hrát dospělí s týmem z Rovného B. Další zápasy ve středu 8. května v 10 hodin dopoledne bude hrát dorost s týmem z Rovného. Druhý středeční zápas ve 14 hodin budou hrát starší žáci s týmem ze Straškova. 12. května se hraje svůj zápas přípravka s týmem z Bechlína. Další pozvánky, konkrétně do Litoměřic, nám sdělí ředitelka městských kulturních zařízení paní Věra Kmoníčková. 11. května máme lahůdku pro milovníky tanečního sportu, a to je mistrovství České republiky tanečních formací juniorů. Přijďte se všichni podívat. 15. května na Malém sále se představí dva známí písničkáři, Ivo Jahelka a Miroslav Paleček, kteří přijedou s dvojkoncertem, aby nás všechny společně pobavili. 16. května tady vystoupí Lenka Dusilová se svým novým projektem Baromantika, na který už se všichni jistě těšíte, protože v Litoměřicích ještě představen nebyl. 20. května vás všechny srdečně zvu, abyste si zakoupili zbylé vstupenky na travesty show Hanky Panky, kteří tentokrát přijíždějí se s novým pořadem Na přání diváků. Má být složen z námětů a pobídek diváků, kteří už někdy tento program navštívili. Pátek 31. května se můžeme těšit na koncert chlapeckého sboru Páni kluci, který působí zde v Litoměřicích již 20 let, a právě k tomuto výročí je tento koncert uspořádán. Pokud byste si náhodou nevybrali z květnové nabídky, tak určitě přijďte v červnu, protože již dnes si můžete zakoupit vstupenky na koncert slovenské populární skupiny No Name, který se koná 13. června. Nyní zavítáme do multifunkčního centra v Horních Beřkovicích. Zde v týdnu od 15. do 19. dubna probíhal festival Beřkovické jaro. V rámci tohoto festivalu vystoupila i známá zpěvačka Leona Machálková. Na její koncert vás nyní zveme. Teďka jsme se sešli teda v Horních Beřkovicích v multifunkčním centru, ale určitě lidi budou zajímat, kde vás můžou všude vidět. Hrajete v muzikálech, určitě se s váma lidi setkávají na koncertech. Kam jste je pozvala dál, nebo kde se na vás můžeme těšit, tak to řeknu. Tak dobře, já na vás určitě nevychrlím všechny své termíny, protože si nepamatuji, ale kdo by se chtěl třeba aktuálně zorientovat, tak určitě může na mých webových stránkách www.leonamachalkova.cz, ale globálně vzato hraju v divadle v Kalichu, v Robinu Hudovi muzikálu, také hostuju v divadle Broadway s muzikálem Hamlet, s muzikálem Janka Ledeckého, a nově se těším do Plzně, že budu studovat v Plzně pro komorní divadlo titul Kiss of the Spider-Woman, takže to je teďka v podstatě takové moje divadelní vyhlídky. No a zároveň koncertuji se svojí kapelou, se svým pianistou, protože jsem zpěvačka, která zpívá více žánrů, tak mám repertoár s různými orchestry, s big bandy, se symfonickými tělesy, a také nejsem líná se něco nového naučit, takže ráda něco nastuduju, třeba na nějakou konkrétní příležitost. Teď se třeba aktuálně těším do Zlína, že se zaspívám se Zlínskou filharmonií, a to moje povolání je takové příjemné v tom, že pořád se jakoby něco děje, přicházejí nové úkoly, nová překvapení, a protože mám ráda hudbu, tak mě to pořád baví, a je to takový jako fajn, ta změna je hrozně příjemná. Tak já vám moc děkuju a přeju hodně štěstí. Já vám všem taky děkuju. Thank you.
Slovo v našem vysílání předáme i panu Davidu Vačiliovi. Velmi rád bych pozval všechny návštěvníky k nám do multifunkčního centra v psychiatrické léčebně v Horních Beřkovicích, kde po dubnovém festivalu Beřkovické jaro 2013 je připraven pestrý program také na měsíc květen. Hned 6. května k nám do multifunkčního centra přijede kapela Schodiště, což je známé rockové uskupení s lídrem Martinem Doktorem Krajíčkem. Možná je budete znát pod bývalým názvem Nahoru po schodech dolů band. 14. května pak k nám přijede dámské duo hrající jazzovou muziku, alternativu i klasiku, říkají si Tarafuky. 22. května se pak můžeme těšit na Irenu Budweiserovou s doprovodem. Myslím si, že není třeba představovat známou gospelovou zpěvačku Irenu Budweiserovou, která přijede se svým doprovodem zaspívat své nejznámější songy. A na závěr měsíce května bych vás velmi rád pozval na, myslím si, zajímavý projekt, který se jmenuje Ani by neřekla a jedná se o hudebně dramatickou show s oblíbenou herečkou Aničkou Polívkovou a muzikantem Ibi Popem, kde uslyšíte spoustu písniček, uvidíte spoustu vystoupení Aničky Polívkové a bude to, jak už jsem řekl, hudebně dramatická show. Takže určitě doražte v květnu na některou z akcí multifunkčního centra v psychiatrické léčebně v Horních Beřkovicích. Mějte se. Poslední z dnešních návštěv nás zavede do Roudnice nad Labem. Zde jsme v pátek 19. dubna navštívili kurz tanečních pro mládež, který probíhá v kulturním domě Říp. K mikrofonu jsme si pozvali tanečního mistra pana Tomáše Mikulského. Na co jste nás pozval? Tak já jsem vás pozval na závěrečný věneček tanečního kurzu pro mládež. Mě zaujal tady ten termín tanečních. Většinou kurzy začínají na podzim nebo do Vánoc končí a teďka máme jaro, je to? Máte pravdu, taneční kurzy začínají vždy od září, končí v prosinci věnečkem, ale bohužel kapacita tady na sále v Řípu je prostě omezená, proto jsme museli ty, co se nevešli na podzimní taneční, udělat ještě jeden tento jarní běh. A pro ty, co třeba tanečním kurzem neprošli, věneček, co to znamená? Věneček to je závěrečný kurz tanečních, protože máme 10 lekcí, z toho jsou dvě prodloužené a právě na závěr je ten slavnostní věneček. A dneska koukám, že máte i živou kapelu. Samozřejmě živá kapela bývá na, jak na prodloužené, tak i na ten zmíněný věneček. Ale ještě si řekněme, další kurzy budou jenom v Roudnici nebo i v jiných městech a kdy? Tak je známo, že já učím i v Litoměřicích, tam budou probíhat taneční kurzy na podzim, kurz tam bude vždy každý pátek od září, v Roudnici nad Labem to budou čtvrtky
A pokud se zaplní kurz ve Štětí, tak ten by měl probíhat každé pondělí, takže jsou všichni srdečně zváni a můžou se přihlásit přímo v kulturním domě, jak ve Štětí, tak i v Litoměřicích, anebo přímo přes moje internetové stránky www.tomasmikulský.com. Dnešní vysílání vás mimo jiné pozveme na koncert Jaroslava Hudky. Na úplný závěr dnešního vysílání pro vás máme další pohled do archivu naší kabelové televize. V pátek 13. července v 8 hodin večer se zaplnilo parkoviště před Štětským Penny Marketem lidmi. Všichni čekali na návrat 130 dětí z tábora v Bužanově Studené vodě. Na tomto místě tábor již podruhé pořádala pionýrská skupina ve Štětí ve spolupráci s druhou základní školou. Ale tady už je máme. Hlavní vedoucí tábora byla paní Jiřina Žáková a programový vedoucí pan Josef Dvořák. S kamerou jsme za dětmi vyrazili ve čtvrtek, to znamená den před jejich návratem. Však někteří z nich již pečlivě balili na cestu domů. Hlavní budova tábora je zemědělská usedlost, bývalý zájezdní hostinec, o němž je zmínka i v babičce od Boženy Němcové. Ale atmosféra v táboře byla úplně jiná. Celý pobyt se odehrál v duchu starého Egypta. Děti, které byly celkem rozděleny do 10 oddílů podle věku, původně přijeli jako archeologická výprava. Ovšem stali se náhodnými svědky úniku mumie zla ze sarkofágu, přičemž byli velekněžkou požádáni o pomoc. Od této doby se všichni stali faraonskou gardou a při plnění her a úkolů sbírali artefakty a obětní dary, které dopomohly po zaplnění obelisku zničit zlo stvárněné mumií. Mimo těchto her, při kterých se děti procvičovaly i v tábornických dovednostech, prožili i mnoho jiných zážitků při výletech. Mimo jiné i do Polského národního parku Stolových hor. Ojedinělý přírodní úkaz u nás, Stolová hora Koruna, se tyčí přímo nad tábořištěm. Ale zpět do starého Egypta. Za splnění úkolů získávala družstva korálky, které směňovala u vedoucího za táborové peníze, takzvané meheny. Za ty si potom mohli nakoupit na egyptském táborovém trhu. Za získání určité hodnosti ve faraonské gardě připadla pro dotyčného určitá výhoda, například nechat se donést na jídlo, pozdější večerka nebo třeba hedvábný toaletní papír. Myslím, že všem zůstanou super vzpomínky. Přejeme krásný zbytek prázdnin. Července se konal 0. ročník fotbalového klání mezi muži a ženami Choštecký srandamač. K zápasu nastoupil tým žen pod vedením kapitánky Marcely a tým mužů na hrací plochu převedl kapitán Pavel. Galantní muži velkoryse přehlíželi větší počet hráček na hřišti, než dovolují fotbalová pravidla a 16 žen ve hře nikomu nevadilo, protože se bylo na co dívat. Hrací čas byl stanoven na 2x35 minut. A nad regulérností celého zápasu dohlížel okem spravedlivým rozhodčí Jirka. Další zajímavostí bylo, že si týmy na zápas vyměnili brankáře, a tak za ženy chytal Pepa a do branky mužů se postavila Jana. Zápas se těšil velké divácké přízni a o legraci a zábavu nebyla nouze. Normální hrací doba o vítězi nerozhodla, skóre bylo vyrovnané 9-9, a tak přišel na řadu penaltový rozstřel, kde své umění museli předvést oba brankáři. Nakonec vítězství na svou stranu strhli muži. I když o samotné vítězství moc nešlo, všichni si chtěli užít legraci a trochu toho zdravého pohybu nikomu nezaškodí. Muži si s výhrou poradili po svém. Brankáře Pepu chtěli vykoupat v obrtce, čemuž vehementně a doslova svými těly bránili křehké ženy, ale nakonec i tady podlehli a Pepa se osobně seznámil s obrtkou.
Po zápase zábava pokračovala diskotékou a všichni se dobře bavili do pozdních nočních hodin. Nezbývá, než poděkovat partě nadšenců a těšit se na příští rok, kdy se koná první ročník hošteckého srandamače, protože se všichni shodli, že by byla velká škoda, aby se tato akce neopakovala. Kdo kde a s kým? Golmíč, to je rým. Už jde hostů tým? My víme, co s tím. Olé, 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 olé. Vyhrajeme. Olé, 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 olé. Vyhrajeme. Olé, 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 olé. Vyhrajeme. Yes.